Tak seš čurák! Tak seš čurák starý, ty vole, vymrdanče, vymrdanej. Buzerant ani se neomluvil, ty vole. Kripl vyjebanej. Tak co ti jebe, ty vole? Čurák vymrdanej. Proti směru, ty vole. Vymrdanej, no vole. Na 50, ty vole, 30. Tak co je, vole? Co je, vole? Já? Tak počkej. Kurňa.
Já to hodím tam a... Kdyby nedělej to, já ti tady vrhnu. A ty tady děláš co, vole? Do protisměru, buzerante. Aby tak chtěli přijet policajti. Vole, do píči. Proč je dneska všichni zdržujete, ty vole, jeď. Hlavně jď doleva, nejezdí doprava, vole. A jedeš, vole? Kam jedeš? Jedeš rovně, ze strany dolů, vole, jasný. Ježišišmarja, že já nejel, vole, přes tu. Jeď! Pojď blinker, čuráku. Je to mrtka, ten měl zastavit. A pojď se omluvit. Ber ho. Tam není. Ahoj. Vodo, pojď se jezdí. Tak jak je potřeba.